Čau, já jsem Patrik. Někdo z vás mě možná zná pod přezdívkou Vrták. Povím vám dneska něco o tom, jak my ve Sleomatu používáme už nějaký, tuším, 2 nebo 3 roky Elasticsearch. Momentálně pracuji teda ve Sleomatu, budu tam končit, přecházím do Šipíta. A to je za mě asi, co jsem já, všechno. Nějaká agenda k tomu, co si dneska povíme, jak to fungovalo ve Sleomatu předtím, o tom, jak jsme to poprvé použili, implementovali a tak dále. Pak vám řeknu nějaký fail, který tam nastal při tom prvním nasazení, který jsme ještě nikde neříkali na veřejném nasazení. Tak snad zítra nepřijdu do práce a budu mít ještě kde chvilku sedět. Pak, co jsme tam dodělali za další feature, pak nějaký hledání jsme tam začali používat, pak vám řeknu další fail. A pak vám řeknu, jak je to aktuálně v současnosti. Tak, ještě než se do toho úplně pustím, tak vám musím říct nějaký slovníček toho, co ve Sleomatu vlastně. Je tady někdo, kdo neví, co to je Sleomat? Máme tam nějaký deal, což je prostě akce na nějaký produkt nebo nějaké službu. Máme tam nějakou kampaň, což je v podstatě kolekce nějakých produktů nebo dealů nebo akcí, nazýváme to různě, nebo nabídky. Pak tam máme nějaké varianty u toho produktu, typicky třeba v cestování, takže máte varianty pro 2 lidi, 1 člověka, na 2 noci, na 3 noci a tak podobně. Pak máme nějaké kategorie a pak máme nějaké tagy. A co bylo? Byl rok 2012 a Sleomat vypadal zhruba nějak takhle, pokud se mi podařilo vykoupit správný starý obrázek. A problém v roce 2012 byl ten, že když jsme dropnuli cache a byl takzvaný cold start Sleomatu, tak první načtení trvalo 126 sekund, pustilo 3600 SQL a zabilo nám to v podstatě celý web na 10 až 15 minut. I když tam díky tomu, že už v té době jsme měli nějaké cacheování, nebylo to až tak, jak to máme dneska, ale měli jsme tam nějakou L2 cache, což dneska je novinka v Doctrine 2.5, tuším, že se dají cacheovat nějakým způsobem entity a invalidou se sami a tak dále a tak dále. Tak po tom, co proběhl ten cold start, tak reálně ten web běžel za nějaké 4 vteřiny a proběhlo nějakých 300 SQL, tuším, z hlavy už si to nepamatuju, už je to dávno. Tak pak jsme přišli s nápadem, protože jsme dělali poměrně dost velký refactoring, tak jsme přišli s nápadem, že bychom zkusili použít Elasticsearch na to, aby jsme tomu nějakým způsobem ulehčili. Použili jsme to na to, že jsme do Elasticu naházeli všechny ty díly, produkty, nabídky, akce a tak dále. A podle toho se to pak vypisovalo na frontendu. Pak jsme to sami použili i pro mailing, protože posíláme poměrně dost spamu. Ne, poměrně dost. Dobrá. A tohle to celé, tak jsme do toho Elasticu tlačili cronem 1 za hodinu. Tlačilo se tam 1 za hodinu pouze běžící akce. Sleomat se liší od e-shopu tím, že máme časové omezení nabídky. To znamená, že jsme tam tlačili fakt jenom ty nabídky, které aktuálně běžejí. Tenhle ten export tak trval zhruba 45 minut, než se to celý překroupalo, protože tam bylo nějakých, já nevím, tuším 15 000 produktů nebo něco takového. A pouštělo se to teda 1 za hodinu. Občas to spadlo, takže se to muselo pustit manuálně a tak dále a tak dále. Elasticsearch jsme používali a teďka vlastně používáme tak, že do něj nasypeme všechny ty data, které máme. A pak, když z toho ty informace taháme, nějaký seznam těch dílů, tak my taháme z toho Elastiku jenom IDčka těch dílů a ten zbytek už se dotahává pak z cache nebo SQLkem nebo prostě podle toho, jestli to je zakešovaný nebo ne. Takže taháme fakt jenom ty IDčka, v Elastiku pošleme prostě požadavek na to, že chceme akce z tohohle, který běžej, a pošleme mu požadavek, že chceme akce z téhle dané kategorie, případně tagu. Pak mu pošleme nějaké ještě další jako informace o tom, jestli si to ten uživatel může koupit nebo nemůže koupit, a podle toho prostě se zobrazíme ten seznam.
Použili jsme Elastiku, což je knihovna pro PHPková knihovna pro práci s Elastikem. Běžela nám tam jedna replika, kdyby se prostě stalo něco, že něco vypadne, tak aby jsme měli zálohu. Bylo to dělané na 6 shardů. Jinak ten velký refactoring se u nás jmenoval Big Boom. Tak, co bylo důsledkem toho, že jsme tohle udělali, tak cold start z těch 120 něco sekund se dostal na nějakých 48. SQL už si bohužel nepamatuju, protože už je to fakt dávno. A pak nastal první fail při nasazení. A to je, že posíláme poměrně dost velký množství těch e-mailů. A stalo se nám to, že jsme posílali maily a my je posíláme v balíku tisíce, vždycky prostě máme nějakou frontu, posílá se jich prostě několik tisíc a posílá se to po balíku po tisíci. Problém byl ten, že tomu prvnímu člověku z té tisícovky těch mailů přišlo tisíc. Nejvíc mě osobně pobavila asi paní, která nám volala na zákaznickou linku, že máme okamžitě stopnout tohleto, což my už jsme nemohli, protože už to bylo na SMTku, a že si zaplnila i neomezená schránka. Takže i takovýhle věci se stávají. No a oprava tohohle pak spočívala v tomhle. Chyběl tam jeden parametr v metodě. Měl jsem to chutí si ten commit fakt jako vytisknout a dát se na postel, aby viděl, že příště těch tisíc mailů poslat nemám. Jo, jinak ještě zpátky k té tisícovce, tomu dalšímu už přišlo jenom 999 a tomu poslednímu přišel jenom jeden. Takže ten jeden šťastlivec z toho tisíce vždycky to vyhrál. Tak, pak jsme začali používat Elastic trošku víc, nejenom na nějaké ty kategorie a tak dál, ale právě i na nějaké ty filtry. Konkrétně třeba v tom cestování u nás, tak máte možnost si zvolit prostě lokalitu, kam chcete jet, kdy tam chcete jet, za jakou cenu, jakou dopravu, počet dnů, počet osob a tak dále a tak dále. A ty filtry jsou dělané tak, že Elastic umí něco, čemu se říkalo kdysi dávno facety, dneska se tomu říká agregace, a změna přišla tuším někde mezi verzi 0.90 a verzi 1, s tím, že jediný rozdíl mezi facetama a agregacema je ten, že facety nešly vnořovat, agregace dolů. Agregace spočívají v tom, že prostě pošlete nějaký v rámci toho dotazu na seznam těch produktů dole, tak pošlete i dotaz na to, že chcete vědět, kolik tam máte produktů, který odpovídají tagu Česko, Slovensko, zahraničí a tak dále, on vám to prostě vytáhne v rámci toho jednoho jediného dotazu. Takže hnedka víte, co tam teda máte a podle toho se to tady vypisuje. Když tam není nic, tak se to buď to nevypíše vůbec, anebo mu řeknete, že chcete vypsat i ty, které nejsou nic. On vám přidá i informaci o tom, kolik toho tam je. Takže by tady teoreticky mohlo být čísličko v závorce, kolik máme aktuálně běžících dílů v Česku a tak dále. Nějakou dobu to tam dokonce tuším i bylo a nevím, proč to teď není. Asi se produkt zase rozmyslel. A pak jsme začali řešit nějakým způsobem i hledání, protože vlastně se šmárná v usereč, tak jsem jako říkal, že jsme tím třeba mohli hledat, že už ty lajky jako do SQLka nejsou úplně ideální. Takže jsme začali hledat. Narazili jsme na problém s tím, že v podstatě vyvážit to hledání, aby to našlo to, co chcete, tak není vůbec žádná sranda, takže teďka v podstatě ladíme váhy. Je pravda, že teď jsme na to už asi 3 měsíce nesáhli, ale předtím se na to sahalo poměrně dost často, protože řeknete, že chcete hledat produkt, já nevím, hračky, a chcete hledat v názvu, a když to je v názvu, tak to chcete nejíš, a když je to až v popisku, tak to chcete nejíš a tak podobně. Čeština byla poměrně dost zásadní problém, protože čeština je poměrně dost složitý jazyk, takže jsme použili Hanspel, to je slovník, který to vlastně rozřeže a nějakým způsobem pak v tom je schopný hledat, že když ho dáte hledat, já nevím, nějaký český slovo, který se nějak divně skloňuje. Prasárna. Třeba prasárnu a napíšete prasárničku, tak vám to nejde taky. Pak...
něco nejde. Pak jsme si vydefinovali nějaký vlastní slovník synonym, typicky třeba svařák, rovná se svařené víno a podobně, aby to našlo i tyhle ty informace. Ale stále to pořád nefungovalo úplně ideálně. Takže máme vlastně každý text v tom Elastiku uložený několikrát s různýma analyzérama, aby to hledalo právě tak, jak my potřebujeme. To znamená, že jednou to jde přes HCPL, jednou to jde přes nějaký nativní český slovník, jsem přímo v Elastiku, jednou to jde bez háčku, bez čárek, jednou s čárkama a tak podobně. Takže jsme dospěli k nějakému lepšímu hledání. Tady je další fail. Zasadili jsme hledání a když jste si dali hledat morský svět, tak vám to našlo takový hezký vibrátory. Tak a když jsem na začátku mluvil o tom, že do toho Elastiku jsme to exportovali jednou za hodinu a trvalo to 45 minut, tak jsme hledali cesty, jak to zrychlit. Tím, že to běželo kronem v jednom vláknu a nešlo to úplně rozdělit, tak to právě trvalo tak dlouho, takže jsme začali tenhle export do toho Elastiku dělat pomocí Rabbita, MessageQ, a posílali jsme do toho Rabbita, prostě nasypeme zprávy, že chceme přeindexovat těch 10 000 produktů a pak to zpracuje třeba 12 konzumů. To znamená, že 12krát se to jakoby zrychlí a u nás se to zrychlí ještě víc. A plus tam máme v případě, že prostě u nás je nějaká chyba v tom dílu, někdo to opraví a uloží tu změnu v administraci, tak okamžitě jde message do toho Rabbita a okamžitě se jenom přeindexovává, takže se ta změna projeví na webu hned a ne do hodiny, jako původně tím kronem. To nám pomohlo v tom, že ta reindexace kompletní původně trvala zhruba den všech produktů, že jsme neexportovali jenom běžící, ale máme tam i předchozí a tak dále a tak dále, což ve výsledku čítá nějakých tuším 200 000 produktů nebo dílů, které kdykoliv byly na Slevomatu. A ta trvala zhruba den kdysi dávno a dneska jsme v řádu desítek minut, pokud je cache, nebyla prostě dropnutá cache. Jak to používáme teď? Máme nějaký vlastně pevně daný mapping, protože Elasticsearch sám o sobě tak je schemaless, to znamená, že prostě vy do něj natlačíte nějaký data a jemu je to jedno a nějakým způsobem si vyhodnotí, jaký ten daný typ nebo ten daný, ta daná položka je typu a podle toho pak jste schopni hledat, ale když si pevně nadefinujete ten mapping, tak je to ještě rychlejší a nemusí to hádat a ví to předem úplně jistě. Používáme takzvaný nested, což jsou v podstatě vnoření dokumenty. Používáme klasický query v Elastiku, pak používáme i filtry. Query od filtru se liší tak, že neovlivňují řazení a neovlivňují agregace. Pokud napíšete něco v query, tak vám to ovlivní i tu agregaci. To znamená, že když se vrátím zpátky na to cestování, takže kdybych měl prostě v query, že chci filtrovat Česko, tak už by mi to tady v tu chvíli nevypsalo to Slovensko, zahraničí, Morava, blablabla. Když to mám ve filtru, tak mi to tam nepíše všechno, protože neovlivní tu agregaci. Tak. Používáme highlighty, to znamená, že při hledání, když dáte hledání to slovo, tak vám to pak vypíše konkrétně, kde v tom textu to slovo bylo. A nově od tuším 14 dnů zpátky nebo tak nějak, tak se vypublikovala nová slevomatí aplikace na mobil, kde máte možnost zobrazit si na mapě nejbližší slevy v okolí. Takže používáme i geolokaci, to znamená, že taháme z Elastiku na základě vaší pozice nejbližších 50 dílů, který máme na slevomatu. Tuším, že jich je 50. Takhle u nás vypadá ten Elastik. Máme aktuálně dva indexy, jeden pro produkty, jeden pro, máme nějaký jako profily partnerů, co jsou nějaký, v zásadě se jedná o partnera, takže my máme i na frontendu prostě možnost kouknout se, že
hele, takhle ten partner, ten minule jsem byl na tomhle tom dealu, má nějaký nový deal, tak si kliknu na toho partnera a zobrazí mi to hnedka, jako jestli tam má nějaký ten. Máme slevomat a máme zlevomat, jsou oddělený, takže máme všechno dvakrát, takže máme dva a dva. A teď myslím přijde bonusový fail. A bonusový fail se jmenuje Lego a to bylo ještě zároveň s tím hledáním. Když jsme spustili hledání, tak to nějaký půl rok běželo a pak nám stala zákaznická podpora, že máme trošku problém, že když si dá někdo hledat Lego, tak mu to najde zájezd do Osvětimi. A trošku jsme pátrali, čím to je a máme každýho dílu, který vzniknul ve Slevomatu, tak copywriteri píšou vtip na úvod. Prostě nějakou vtipnou hlášku, nějaký uvození toho, o čem prostě ta akce je. A bylo tam napsané něco ve smyslu Legoland vás už omrzel, pojďte s námi, jestli to Osvětimi nebo něco podobného ražení. A když jste si dali hledat Lego, tak vám to našlo zájezd do Osvětimi. Takže taková další vtipná věc. A to je za mě všechno, jestli máte někdo nějakou otázku. Já bych měl otázku rovnou, to UI, co tam je na to klikátko, to slouží čistě jenom jako nějaký monitoring, nebo co to je za nástroj? To je KOPF se to tuším jmenuje, a to je právě jako klikátko, není to monitoring, není to ani úplně klikátko, je to spíš jenom takový jako pohled na ten Elastic, plus tam má jako máš záložku, kde můžeš pokládat přímo JSONovský dotazy tomu Elasticu. A hlavně tam vidíš prostě zároveň to trošku je i monitoring, že tam vidíš, jestli nemáš rozbitý nějaký shard nebo index nebo něco podobného. V zásadě je to samé jako je head, tuším. Jsi říkal, že máš jako replikace 6 shardů, tak stát to teď. Jak jsme na tom, teďka to bylo vidět na tom slajdu, tuším, že tam je furt jedna replika a 10 shardů. Protože jsme zjistili, že ladili jsme to poměrně dlouho a přišli jsme na to, že 10 čárků nám zrychluje to, že to najdeme. Jako prostě zrychlí se celý ten Elastic s počtem 10 čárků u nás v konkrétním případě. Je tam tuším 7,5 GB dat. A nějakých 5,5 milionů dokumentů v jednom indexu. Ať se jenom vyznám to pojmenování, co znamená replika a co znamená ten shard ve smyslu instancí toho serveru. Shard znamená něco jako partitioning v klasické databázi prostě a replika je v podstatě jako kdyby si měl master slave. S tím, že Elastic ale si manažuje sám co je replika, co je slave a zároveň pokud máš jednu repliku a máš doopravdy jenom dva nody, tak on ty shardy jednotlivý tak si rozdělí tak, že sude je na jednom a liche je na druhém, takže to taky je jedna věc. Takže Elastic si sám jako balancuje to, kam to a co to na opověd. Stabilita toho Elasticu. Stabilita Elasticu, neměli jsme nějaký v zásadě větší problém. Na začátku jsme měli trošku problém s tím, že mu docházela paměť, ale zvedli jsme paměť, bylo v pořádku. A stal se nám jeden jediný fail, a to všechno bylo při aktualizaci z 1.03 na 1.04, kde tam způsobil nějaký bug, takže nám zmizely všechny data z toho Elasticu. Ale i reindexací tím, že to není pro nás primární úložiště, tak jsme to tam nasypali zpátky a jelo to v pohodě dál. No. Před nasazením toho Elasticu porovnávali jste to nějak se Sphinxem? Neporovnávali. Rovnou jsme jeli Elastic. Sphinx je jenom full text, ne? Nevím, jaký přesně má možnosti, ale to uděláte pro hry. My jsme šáhli vyloženě po Elasticu kvůli tomu, že jsme věděli o tom, že tam jsou ty facety, to znamená, že to pro nás bylo připravené na ty filtry. Vozkoušeli jsme si, nebo já jsem si to vozkoušel na nějakým menším projektu, zkoušel jsem prostě, co to jako má, jaký to má možnosti a byl poměrně dost jednoduchý v tom napsat ty filtry a všechny tyhle ty věci, takže jsme to použili prostě a běží to na tom. No. Říkal jsi, že si vlastně utaháte jenom IDčka. Minule říkali, že jsi v MOLu, že tam stahají celý dokumenty. Neuvažovali jste o tom taky? Nebo... My taháme jenom IDčka z toho důvodu, že potřebujeme mít ty data absolutně čerstvý. A tím, že nemáme teďka aktuálně zajištění to, že ve chvíli, kdy se něco změní prostě toho dílu, takže se to hned nasype do toho Elasticu a je to tam prostě aktuální, tak taháme jenom ty IDčka a ty aktuální informace máme v té cache, anebo nebo v
databázi, prostě to se doptá pak už lazy, buď to si to šáhne do cache, když to tam je, když to tam není, tak do databáze. Typický případ je třeba, že už je ten deal vyprodaný. Kolik času jste strávili tady, tady tím refactoringem nebo vůbec tou přípravou toho? Ten Elastic, jako to, tou prvotní fázi jsme strávili tuším 2 nebo 3 měsíce. Ale bylo to způsobené tím, že to bylo v rámci jako většího refactoringu jako celkově, takže těžko říct, jako kolik by trvala jako implementace čistě jenom Elasticu. S tím, že už tam proběh jeden větší refactoring toho Elasticu. A to je za mě asi všechno. Díky.